Ano, přesně tak. Mějte se, nashledanou. Co se týče elektronického klíče, tak ten je nahrán uvnitř v BIOSu. Nenajdeme ho tedy na fyzickém štítku, tak jak jsme byli zvyklí. Po stránce licencování se však nic nemění. Stroj od nás zakupujete pouze bez operačního systému. Pro licencovaný a předinstalovaný operační systém je potřeba přikoupit doplnění o licenci z našeho konfigurátoru. Více informací najdete na našem blogu. A jinak sídlíme v Rapotíně. No co?